to nahrávám. Teďka ti je? Teďka už nahrávám, jo? A když to chci vypnout, ale ty to vlastně vypínat ani nebudeš, ty to budeš mít pořád takhle puštěný. Dobrý vánoční večer, dobrý večer. Vítám vás, hezky jste se napakovala, tak to má být. O Vánocích se mají lidi přežrat další a dělá chutná holky. To je báječný, to je tak skvělý. Ano, lidi se nemají odbývat, hlavně to koukejte všechno sežrat a nevyhazujte to. Je spousta lidí po světě, který ani nevědí, jak vypadá chleba. Tak jo, s ničím nešerej, který byste si z držky mrzáka měli udělat do sebe. A tak máte pevný základ jako já. To je úroveň. Ano. Milé děti, drahoučkové moji zlatí, každou minutou dnešního večera vykončíme společně rok 2004. Ano, toto vánoční představení je poslední představení v tomto roce, poslední představení před Vánoce. A potom se sejdeme až 28. ledna, kdy tady oslavíme Silvestra se vším všudy. Vy z vás, kteří víte už dobře, že to bude stát doma ten váš Silvestr, tak nepředstavitelně zahod. Tak si včas kupte lístečky, včas si zajistěte úplně všechno, protože jsou v prodeji, víte dobře, jak to u vás vypadá na Silvestra. Pošlete jednoho pro majolku, druhýho pro něco, nepřinesou nic, přijdou domů ožrali, pak se zhádáte, ve finále jste naštraní, chtíte si televizi, tam dávají další okno, domů na stůl a je to úplně někde jinde, než jste si představovali. Proto vám včas oznamuji, že Silvestr 2004 se vším všude je tady 28. ledna. Takže to, co doma úspěšně skurvíte, tady můžete napravit, můžete to dát všechno do pořádku a tím tak vstoupit bez problému a bez ztráty vodu do roku 2005. Vstupenky jsou v prodeji, upozorňuji na to znovu, ťukej jak ťukej, je to tak na zdraví a upozorňuji na to stále a opakuji to, aby se nestalo to, co se stává, že to tady opakují neustále, vy si myslíte, už ať je sticha, už to víme, víte, protože to nezařídíte a poslední vždycky 2-3 dny nemohl by si zařídit aspoň 2, aspoň 3, ovno nemohl. Víte to dopředu, kupte si to včas. Takže to jsem vám oznámil, všechno to, co se bude dít. Důležitá informace je taky ta, že na stole máte hezký kalendáře, kabaretem, máte tam takový naše držky, tak to můžete říct sebou, máte tam telefon, já byste neřekli, že nevíte, kam máte volat, to si taky vemte na památku. A hlavně na stole jsou anketní lístky, anketa 2004, cena kabaretu 2004. Můžete se zapojit do této ankety, napsat tam, kdo se vám tady líbí nejvíc, kdo je nejlepší, kdo je úžasný, kdo je skvělej, jako například píšte hodně mě. A nezapomeňte to odevzdat, protože jinak by nám tato anketa byla na hovno. Dejte to do pokladu, nechte si ten útržek, protože to je důležitý, ten prosím vás, to je anketní lístek, to není sám za dobře. Taky si
slyšet, že to není na toaletu. Má to zvláštní úpravu, dělí se trošku z ropáka. Je to skutečně na anketu. Odezvejte to pokladně. Je to jste jediný barometr, tato anketa je jediný barometr, abychom věděli, kdo se vám tady líbí, kdo je nejlepší. A koho můžeme ocenit týden po svatém Valentínu. Tady bude velká show, kabaretní show, cena anketa. Rok 2040 cena bude předána těm nejlepším z nejlepších, takže vás už dnes dopředu zvu velmi srdečně a taky si pečlivě schovejte ty útržky, protože tady bude losování velkým, je tady spousta velmi hodnotných cen, takový píčový, jste ještě neviděli, co vyhrajete, tohle dala se 14 dní v kredenci, doma je to úžasný, 3 měsíce, prosím vám, 3 měsíce, to tady bude vyvěšený, tady při příchodu se můžete přečíst, zkontrolovat a pokud během 3 měsíců se tam najdete, že jste vyhráli, přihlašte se a Aleš vám to rád vydá. Hlavně vás prosím naléhavě, abyste se opravdu přihlásili, protože si nedovedu představit, že zase ten hnus potáhnu domů. Vyhrajete hodnotné ceny a my se na vás moc těšíme ze vším všudy. Tolik asi o tom, co máte na stole, co vás čeká do budoucna a dnešní večer je večerem svátečním. Každou minutou odchází rok 2004, každou minutou odchází Vánoce, tak si je užijte si je krásně, noblesně, v pohodě, my jsme se na vás moc těšili. Hlavně jsme se těšili, že spolu s vámi strávíme úžasný vánoční večer, včera byl taky překrásný. Můžu vám říct, že tady tak asi zhruba 2 měsíce, co vás zvu, vyprávím neustále dokola, že bychom byli rádi, abyste si hezky udělali čas, už předvánoční, napekli cukroví a přinesli nám ochutnat to, co umíte a podělili se tak s námi o vaše kulinářské umění, abychom tady strávili takový hezký večer, abyste nepřišli s prázdnou, jako teta z Ameriky, která přiveze hovno, a že byste to dělala zadarmo. Takže aby to bylo opravdu úžasný, tak můžu vám říct, že včera skutečně tady bylo asi 120 lidí narváno, pouze jedna dáma přinesla pečivo, jedna jediná, a jak jsem to dneska sledoval při vašem příchodu, nikdo nezaťukal, takže vy úplný hovno. Já vám děkuji, ale přesto vím, že jste kurvy, že jste se na mě vystrali a nepřinesli mi nic hladu, abyste se zadrhli, ale přeju vám na všechno nejlepší, přeju vám nádherný večer, hodně pohody, krásné Vánoce a za to vám jsem hned teď pozvu velmi éterickou zlatou slavici Haničku Zagorovou, která má těch zlatých slavíků, samozřejmě, že železných doma plnou prdel. Ale zase jsou to zase jediný poctivý ptáci, který doma má. A připravila se na dnešní večer, že velké hvězdy se tlačí na západ, aby si nechali tady skozy, tady nohu, tamhle to prdel a všechno si to nechávají řezat a tohleto peníze strašný do toho dávají. Hanička neváhala, řekla nic na západ, vypravila se na východ, táhla do Moskvy a je úžasná, až uvidíte, co s ní udělali. Prostě přijela úplně jiná a bude vám zpívat o tom, že je krásný den jen jedenkrát v roce. A pak už se nám sem hned nacpala monarchie taky, určitě princezna, tak on ty malá princezna. No prostě víte, jak to mají tyhle šlechtické rody. Jejich jak na stráno a přijdou vám zaspívat, že je nejštědřejší den a já vám přeju, aby ten krásný nejštědřejší den byl právě dnes tady u nás, i když jste nám hovno přinesli. Přeji vám dobrý večer. Yeah.
Váš malý princ už usnul mužský, teď táto hleď, aby způkal si. Strom jak ze snů má to znát, s cinkotem od cingra. Přijde nejštětřejší den, ta byla milá, ta jejich indiánská příbuzná, víte, prosto milá, přitáhla až z dalekých prérií, přijela na koni, tak proto musela stát, protože si teď dlouho nesedne, ale to bude necháte stranou, já vám jsem teď, máte s tím zkušenosti dobře, tak, to doma vykulírujte, a to je prej dobrý taky baby, a vy říkali, když jste se nemohli vlka zbavit, tak stačí dojít na Hradčanské náměstí, tam zazvoníte na arcibiskupský palác a jak se vám otevřou dveře, vystrčíte prdel a vlk je doma. Jenom tak, že lidi nemají kloupit na Vánoce po ulici. Já vám se teď pozvu slečnu Roxy, která pro vás má sladké mámení. Thank you.
Skutečně našli někteří báječní, kteří přinesli cukroví, měli ho sebou, jenom si neodvážili mě obtěžovat před představením. Jste z Latička, tak náš kamarád Anděl, tedy pekač do rána, Miláček Zlatý a Dan Zdravek Vánočku, výbornou s mandlema, to jenom říkám schválně, protože je fantastická, vypadá úžasně, abyste vy kurvy záviděli, já to miluju, když mi lidi záviděli, jste mi hned líp, ano, posaďte se vstek. A se setkali ty dva, ten říká, hele, co tak šli manželce k Vánocu, to by mě zajímalo, pa, hele, já jí dám asi pod nos, pa, Ježíš, to máš pravdu, já jí dám taky do držky. Jsou věci mezi nebem a zemí, které stejně nepochopím nikdy a tak hned teď bych vám se pozval úžasné lidičky, které přicházejí se zimním poselstvím a s krásnýma písničkama. Já s ním o Vánoci, budete, že ho pošetřuje v krávě. Jak doma? Na prdel a zničí se stromeček a to skoří a to já si o Vánoci Zdeníčka Vlčková bude zpívat Purpura s Radkem Hoffmanem. Přijde malá rozdobná Anča, budou taky na klouzačce. Rolničky můžete zpívat s nima. Hezky si udělejte pohodu. Je taky trošku puštění, co říkám. Na Vánoce. Mrč! Smetku jen, jo. Dej mu teď všechno chce trošku zmetek do strany. Já ti ukážu, to všechny na tady. A jinak hezky Vánoce. Oh,
Rolničky, rolničky, tak to zvoní,
úžasné vánoční trio s tou správnou vánoční atmosférou. Přátelé, víte co, já se vám musím k něčemu přiznat. My tady teďka slavíme Vánoce takhle předčasně a představte si, shodou okolností mně se podařilo získat velice exkluzivní materiál, velice tajný materiál, a sice korespondenci mezi dětmi a Ježíškem i s tou zpětnou vazbou. Tak když dovolíte, já vám teď některá ta dětská přání přečtu i s tím, co na to ten Ježíšek. Tak například Sára napsala: Milý Ježíšku, celý rok jsem byla moc hodná a jediná věc, kterou bych si přála, je mír a láska pro všechny lidi na zemi. Tvá Sára. A co na to Ježíšek? Milá Sáro, tvoje rodiče zřejmě hulili trávu, když tě dělali. Co? Můj Ježíšek. Dámy a pánové, někteří by se například spokojili s tím, aby byl klid aspoň doma, jako tedy ten napsal. Milý Ježíšku, nevím, jestli je to v tvé moci, ale na Vánoce bych si moc přál, aby se maminka a tatínek opět udobřili a začali zase spolu žít. Prosím, udělej, co budeš moci, tedy. A Ježíšek, milý tedy, podívej, tvůj tatínek neustále souloží s tou prsatou vychovatelkou. Myslíš, že by toho nechal jenom kvůli tomu, aby se zase dal dohromady svojí frigidní maminkou, která ho vždycky za všechno jenom smrdla? Holku, je na čase to vzdát. Radši ti přinesu nějaké Lego. Dámy a pánové, některé děti jsou i velice zvídavé, jako Tomas. Ten napsal: Milý Ježíšku, co děláš ty zbylé 364 dny v roce? Vyrábíš dárky? A Ježíšek: Milý Tomasy, všechny dárky se vyrábí v Číně. Já mám byl v Las Vegas, kde skoro všechen svůj volný čas trávím natáčením nízkorozpočtových pornofilmů. Odreagovávám se požíráním se do němoty a plácáním po zadku servírky a přitom utrácím spoustu peněz u stolu s kartama. Hele, chtěl jsi to vědět, Ježíšek. No, potom tady máme něco od Marka, který napsal: Nejmilejší Ježíšku, nemáme v našem domečku komín, jak se k nám dostaneš, Marky? Tak předně, Marku, přestaň se říkat Marky. Proto se ti totiž děti ve škole smějou. Za druhé, vy nebydlíte v domečku. Bydlíte v laciném komplexu malých bytů pro chudé lidi. A za třetí, dostanu se k vám stejně, jako ta zlodějská banda předevčírem. Voknem. Hezké sny. A přátelé, naposledy tady máme přání, které by si asi přálo každé dítě najít nějaké to zvíře, jako Timmy, který napsal: Milý Ježíšku, opravdu moc bych si letos přál pod stromečkem najít psa. Prosím, mohl bys mi nějaké nadělit? A Ježíšek: Milý Timmy, tvý laciný a přihlouplý žebrání by možná platilo na tvý rodiče, ale na mě to neplatí. Dostaneš zase svetr. Tvůj Ježíšek. Tak dámy a pánové, já doufám, že vaše komunikace, vaše korespondence s Ježíškem bude o něco úspěšnější a že s vám letos o Vánocích splní všechna i ta nejtajnější přání. A teď už přichází slečna Vlasta, která vás přesvědčí o tom, že i lehké děvy i se svými klienty slaví Vánoce. Hned potom přijde slečna Scarlett, která vám dá takovou motivaci, co byste si mohli přát, kdybyste například místo kapra chytili zlatou rybku. No a kdyby si někdo z vás přál dlouhou bílou kometu, tak nemusí čekat, jestli ji uvidí na obloze, protože do třetice tady bude kometa. Komet. Dámy a pánové, není co dodat, snad jenom, že hezký večer vám přeje Jirka. Hezky se bavte.